jdeme poprvé a dneska tohoto je druhý díl. Takže dneska si zase jdeme otevřít shopu. Zase jako vždycky 100 Gratification, někdy je tady i 500. Na začátku byla 1000, potom někde tady. Aha, já jsem to ještě ani nevzal. Že tady je 1000, jakoby no. Ježiš. Jo, my už máme další. Jo, tak to je dobrý. Já jsem už divil, co? Co, ale nevím, tam mi ten SpongeBob SquarePants. Tak. Hej, je dobrý. Ale jinak ještě nemám svůj kód, takže používám kód Destro, můžete to taky používat. Tady si šetřím Stardropy v Star Roadu.